Dobrý den, tady je Radek Jiduš ze CNews. Jsem na akci Panasonicu, který dnes představuje nové TAFBooky. Jsou to velmi odolné notebooky určené do provozu. Mají magnéziové tělo. Nová generace má takový včelí plást, na který si můžete klidně i stoupnout a ten notebook by to měl vydržet. Je velice tenký a váží jen 1,9 kg. Tady má takové příjemné ucho. Když se otevřeme, tak se můžeme podívat, že jde o na první pohled běžný notebook. Klávesnice může být i podsvícená. Levnější verze bude mít pouze rozlišení 1366 na 768 a TN panel. Ale když se trochu připlatíte, tak dostanete Full HD. A to může být dotykové i nedotykové, ale hlavně dostanete už pořádný displej typu IPS. Konkrétně tento model už má podsvícenou klávesnici. TAFBooky jsou taková skládačka, na to se můžeme podívat tady vedle. Sami si to kolidá ruce rozdělávat příliš nemůžete, ale Panasonic vám nakonfiguruje, co tam potřebujete. Když se na to podíváme takhle zleva, tak do tohoto slotu se dává hlavní baterie. Tam teďka moc nejde. Tady je místo pro buď optický disk, který podle Panasonicu vyžaduje pouze kolem 20 až 30% zákazníků, ale můžete tam mít klidně druhou baterii, která prodlouží život notebooku o dalších několik hodin. Může tam být takovýto rámeček, ve kterým je jednak stylus vycvakávací a jednak je tam takový průmyslový dongle. Nakonfigurovat si můžete na třech stranách porty. Tento modul, co držím v ruce, tak má USB 2, VGA a standardní sériový port. Pokud ale chcete něco jiného, klidně tam můžete mít třeba takovýto divný konektor, který je ve skutečnosti také USB 2.0, akorát má úplně jiný tvar a používají ho třeba automobilky. Tady, jestli to dobře ostří, tak je USB 3 a je tam HDMI. Pokud ale chcete modernější DisplayPort, tak i ten je možný. A ještě se podíváme z této strany. Je tady lanka gigová, další dvojice USB portů, čtečka karet a vypínání bezdrátové sítě, vypínání Wi-Fi. Tady do tohoto slotu můžete dát pevný disk, může tam být HDD, může tam být SSDčko, ovšem pro SSDčko je tady připraven, jestli se mi to podaří oddělat, přímo takový mSATA. Takže pokud si pořídíte konfiguraci s SSD, která bude samozřejmě něco dražší, dostanete velice svěžný stroj, který můžete ještě rozšířit obyčejným diskem. A když mluvím o disku, tak ten mám tady. A ten je zvláštní tím, že to, co vidíte kolem něho, je vyhřívání. Zní to trochu překvapivě, ale TAFBooky musí vydržet i v minus, teď přesně nevím kolik, prostě ve velkých mrazech. A TAFBook, jestli je schopen ten pevný disk přes proprietární konektor vyhřívat. To samé platí pro 2,5 palcové SSDčko, pokud tam bude. Tak, dál tu máme třeba takový rozšířený zadní kryt.
tady na tom notebooku teďka zadní kryt chybí, je tam takový klasický, ale pokud si podíváte tady na ten, tak ten, když přiložím, tak notebook je hned o něco málo tlustší. Není to o moc, ale je to znatelné. A pod tímto krytem se skrývá dedikovaná grafická karta od AMD Fire Pro, která by měla mít proti integrované grafice od Intelu zhruba dvojnásobný výkon. No a já myslím, že už je to všechno, ještě tady klasická optická mechanika, pokud nechcete, vůbec ji nemusíte mít, nemusíte za ní utrácet. A toto bylo krátké představení nového Panasonicu TUFBOOK CX54.